Žila byla jednou jedna překrásná a milá princezna. Jmenovala se Popelka. Byla laskavá a vždycky se starala o druhé. Jejími nejbližšími přáteli byla zvířátka, tak jako u mě. Je to má oblíbená princezna. Já teď jdu do školy pro princezny. A toto je můj příběh. Je, štěňátka, ta jsou ale roztomilá. Pejsky mám ze všech zvířat nejradši. A je to i moje vlastní víla. Je moc hezká a moc hodná. Říkala, že mi ukáže, jak princezny správně pečují o své královské mazlíčky. Učím se, že pejsci potřebují spoustu lásky a péče. Musí se cítit šťastní a v bezpečí. To je důležité. Když je hladím a mazlím se s nimi, dobře vím, že jsou to mý nejlepší kamarádi. Je s nimi veliká legrace, mají spoustu energie. Milují, když si spolu hrajeme. To samozřejmě pomáhá udržet je zdravé a fit. Ze všeho nejradši se mnou přetahují a obvykle zvítězí. Když je budeme pravidelně cvičit a věnovat se jim, vyrostou z těchto štěňátek šťastní a zdraví hafani. Jako je jejich maminka. Je velice chytrá. Je vidět, že její mláďátka chtějí být jako ona. Zjistila jsem, že když někomu dáváme hodně lásky a prokazujeme úctu, začnou se dít skutečná kouzla. Po tak náročném dni je každý utahaný jako pes. Dobrou pejsku. Moje víla je nejhodnější. Říká, že jsem si vedla dobře. A že jsem si vysloužila odznak princezny chovatelky. Jsem na sebe pyšná. Dneska se mi splnil můj sen. A na to nikdy nezapomenu.